Vzácné nemoci. Milí posluchači, už po třetí se v tomto cyklu o vzácných onemocněních dotkneme choroby, o které už jsme tady hovořili, totiž Tourettova syndromu neboli tykové poruchy. Vzpomenete si určitě na vystoupení pana profesora doktora Evžena Růžičky, neurologa, který tady hovořil z toho odborného hlediska o tomto onemocnění a jeho projevech, a měli jsme tady také místopředsedkyni Asociace pro pacienty s Tourettovým syndromem paní magistru Pavlínu Radovou. No a dnes rád vítám v našem studiu jejího syna, pana Šimona Radu. Dobrý den. Dobrý den. Který právě trpí tímto onemocněním, tedy Tourettovým syndromem, tykovou poruchou. A jeho se budu ptát spíše samozřejmě na jeho zkušenosti s tímto onemocněním. Vaše maminka mi prozradila, dřív než jste přišel do studia, že se u vás to onemocnění projevilo někdy mezi 5 a 6 lety, tak to asi člověk nevěděl, co se s ním děje. Jakým způsobem si vůbec člověk uvědomuje, že to onemocnění má? Tak myslím si, že způsobem prvním, kterým asi se to projeví, když je to nějaký už ten první, druhý rok, jo, jak máma říká, třeba příklad u mě, 5. a 6. rok to začalo, zjistilo se, že mám nějaký problémy, ale říkám, byl jsem ještě malej nějak, tak tolik jsem to nevnímal, říkám, ale ty 2-3 roky zpátky, jo, těch 7, 8, 9, jo, tím 7, 8, 9 rokem toho nějak tak začíná, kdy to dítě začíná stárnout v podstatě, a začínal jsem pochycovat nějak tak to, že začíná mít škuby, nutkání, různý výkřiky a že prostě začíná mít problémy i v kolektivu, no. Během toho vašeho života, protože samozřejmě, už jsme tady o tom hovořili, toto onemocnění není vyléčitelné, léčí se vlastně příznaky toho onemocnění a to jsou právě ty tyky. Tak jak se ta choroba proměňuje v průběhu let? Mimochodem, dnes je vám kolik let? 22 let, mi teď bylo 1. srpna. Takže jak se to projevuje, jak se to mění, ta choroba, jak to cítíte vy? Já bych řekl, tak tato choroba je v podstatě nevyzpytatelná. Jo. Je to podle období, jaký člověk má, podle toho, jak se daří, nedaří věci, podle toho, v jakém kolektivu je, jo, v jakém stresu je, kolik toho má ještě před sebou, nebo si plánuje v nějakou dobu s prací třeba a tak dále a nestíhá a nezvládá. Jo. Je to spousta okolností okolo, no, ale myslím si, že nejhorší v tady tom je ten stres asi, jo. Že prostě člověk potřebuje nějaký svůj klid, nějakou stálost a od toho se dá pak něco odvíjet, no. Vy teď ještě studujete školu? Posledním rokem, no, teď dělám nástavbu, v podstatě jsem v druháku na nástavbě, čili maturitu. Čím budete, až něčím budete? To ještě nevím, teď jsem vyučený umělecký truhlář a dělám nástavbu umělecké řemeslné práce k tomuto oboru, ale říkám, mám spoustu jiných koníčků a jiných věcí, v kterých se vidím a chytám, v čem jsou taky samozřejmě peníze, takže říkám, dneska to je těžký říct takhle teď tady. Já jsem se na to vaše vzdělávání současné ptal, protože vy jste hovořil o tom, že ten stres podporuje vlastně projevy té choroby. To znamená, že škola třeba je pro toho člověka víc stresujícím faktorem, a nebo jak to tam dokáže ovládnout? No právě, no, ta škola v tom nižším věku, co si myslím, že u mě a i spousta jiných lidí, tak ten nižší věk je horší, no, na tu školu, protože co říkám, okolo jsou mladší lidi, neznají to, nikdy to neviděli, jo, člověk je pro ně hned jiný, jo, do toho, když jsem byl mladší, byl jsem, vidíte, jsem zrzavý, pihatej, prostě lidi nějak tak to nebrali tolik, jo, posmívali se, ale ten je divný, do toho je pihatej, zrzatej, jo, je to takový, že prostě ta škola, tam to bylo velký nepříjemnosti z začátku, no, než si nějak tak člověk najde, a hlavně o tom, že člověk se to snaží potlačovat, jo. Přeci jenom tyto projevy, tyky, všechny možné věci dají se potlačit. Ale to potlačení se vždycky v nějaký chvíli nebo nějaký ten den později nebo večer později začnou projevovat v mnohem silnější míře. Prostě říkám, potlačování, potlačíte to, ale stejně to do sebe pak ze sebe někdy dostanete. To znamená třeba s opožděním, nahromadí se to v člověku, dá se to tak říct? Přesně tak, hromadí se to, když to ze sebe nevypustíte, no. My jsme o tom tady hovořili několikrát, že vlastně vnímání té společnosti, ale to se netýká jenom Tourettova syndromu, ale všech těch onemocnění, která jsou navenek vidět a jsou něčím zvláštní pro tu běžnou populaci, tak to je asi ten největší problém. Je to tak, dáte mi asi za pravdu. Jak se k vám chovalo to okolí a jak se k vám třeba chová teď? Tak říkám, ty začátky byly těžký, než se nějak pochopilo, co mi je, mohl jsem říct, co mi je, vysvětlit, co mi je.
a nějak tak, než jsem chytnul celkově dobrý kolektiv. Neříkám, že od začátku prvního stupně jsem nebyl ve špatném kolektivu, to určitě ne. Myslím si, že jsem chytnul spoustu dobrých lidí okolo sebe, ale říkám, no, člověk je mladší, prostě těžko tady to někdo chápe, ale myslím si, že začátkem druhého stupně přechodu na jinou školu sportovní to nějak začalo být čím dál tím lepší, kde jsem chytnul super partu, super lidi, s kterýma se do dneška stýkám a kamarádím, a prostě ty mě vzali, podrželi a od té doby to šlo spíš, si myslím, že jenom nahoru líp, k lepšímu prostě, no, že dneska už co mám lidi kolem sebe, i ty, co mě neznají, a i třeba když jedu v tramvaji nebo v metru, udělám nějaký tik, cuknu se něco, tak jo, lidi se kouknou, divějí se trochu, ale spíš dělají jako že nic, nebo tady to spousta lidí už o tom slyšela, a nebo vidí, že jste starší, nebo tady to říkají, si ten má asi nějaký problém, jo, už si lidi dávají pozor, ale jak jste mladší, tak jste spousta lidem pro posměch, no. Nic s tím neuděláte. Tak já doufám, že se tohleto povědomí třeba o Tourettově syndromu i dalších onemocněních v naší společnosti léčí, snad tomu přispěje i náš seriál. Já vám moc děkuji, že jste přišel do našeho studia. Mým hostem byl pan Šimon Rada, v tomto případě tedy pacient s Tourettovým syndromem. Moc děkuji a přeji všechno dobré ve vašem životě, hlavně potom v tom pokračování, když už budete mít nějaké povolání. Děkuji vám moc za pozvání a snad to bude k něčemu lepším. Nashledanou. Tento pořad vznikl za laskavé podpory Ministerstva zdravotnictví České republiky v rámci plnění programu vyrovnávání příležitostí pro občany se zdravotním postižením.